Pěkný středeční odpoledne vám přeju, je teda pažák. Adéla přidala před 2 hodinama, nebo před 3, teď už video, jak cvičí v posilovně. Není náhodou nemocná, těžce nemocná Adéla byla před pár dnama na pohotovosti a dostala údajně antibiotika. Adélo, ty už se opravdu nevidíš do úst, když už teda lžeš, tak lži aspoň pořádně, jak ti říkám opakovaně, začni si to psát. Mimochodem ty 1 činky ti proti drobině moc nepomůžou. Stejně si myslím a pořád to říkám i píšu, že to bude zase sfalšovaný a určitě tam nedojde na pravou fackovanou, protože to by Adéla odlítla do vesmíru a navíc by jí ulítla hlava na druhou stranu. Ta představa, zamyslete se a mějte fajn večer a jestli ještě nemáte můj odběr, dejte mi odběr. Blížíme se ke 4000. Mějte fajn večer ještě jednou. Ahoj.